Gustavo! Čau věc lidi, zdraví vás veselou pokračování našeho let's play na Blood. Je to po hodně dlouhé době, já jsem se to pokoušel vysvětlovat v poslední informačce, která bohužel je už taky docela zastaralá. Trvalo to asi měsíc, než jsem se konečně k nějakému točení zase dostal, ale je potřeba vám prostě dát touhletou cestou vědět, že jsem na vás nezapomněl a že let's play budou rozhodně pokračovat dál. To, proč je teď taková pauza, je bohužel taková ryze osobní záležitost, protože mě teď čeká spousta změn a bohužel se musím teď dost intenzivně věnovat svému životu mimo počítačovou síň svoji. Takže jsem musel to hraní, respektive točení, omezit teď na nula. Na nula, na nic, protože by mě to zkrátka hrozně moc odvádělo od práce a možná, že se to jednou dozvíte, co... nebo kdo mě přiměl, abych teď, no kdo mě přiměl, já jsem se přiměl, že prostě nějakou dobu teď nebudu točit, abych se mohl soustředit na svůj osobní život, ale to vy určitě pochopíte, protože víte, že tady tato záležitost, tady to točení se nedá dělat jinak než s osobním nějakým si sebezaujetím pro tady tuhletu naši záležitost, pro tady tu naši věc, takže já doufám, že mi odpustíte a že jste mi zůstali věrní a že se těšíte na další díly z tady z této úžasné série naší krvavé Blood. My jsme skončili, pokud si dobře vzpomínám, posledně tady a trvalo nám strašně dlouho, než jsem se rozhodl, že to vypnu, protože jsme nemohli najít klíč, aby jsme se dostali na vlak. Nicméně před nějakou... Omlouvám se. Před nějakou dobou jsem si ten Blood zapnul a zjistil jsem, že nám prostě unikla tady tato místnost dlouhá. Takže to už se nestane. A my se můžeme soustředit na dohrání tady tato úžasné pasáže, protože tady na nás bude čekat určitě náš klíček. A dokonce nějací kultisté a jejich dynamité. Tak, kdo teď vyleze, to jsem zvědavý. Tak co? Ještě? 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 Už by mohlo stačit, ne? Já tady slyším nějaký hlasy, možná už blouzním. A je. To nešlo vyřídit jinak, než trošičku vejstováním nábojů do našeho Thompsona. Tak, ještě jsme měli nějakou tu lékárnu. Poslední teda. Takže už bychom se měli začít snažit to hrát regulérně dobře. Což mimo jiné zahrnuje samozřejmě, si to uložíme, že jo. Takže save, let's play, saved. Teď můžeme jít konečně na náš vlak a postoupit, ne, tady ne, na náš vlak a postoupit dál. A kudy k němu, sakra, tudy. Člověk jak to chvilku nehraje a hned z toho vypadne. Hrůza a děs. Tak, výborně. Teď radši si vezmeme světlicomet náš. Protože ano, mám takové tušení, že tady bude plno nepřátel. Jo. Tak co? Nestřílej! No, tak se mi líbíš víc. A tebe si podám samozřejmě, já už jsem měl strach, že jsou tady někde za mnou. Je, náš vlak nám přijíždí. Je jich tam moc, je jich přesila. Yeah. Nepíchej do mě! No tak to je hodně velký fail. Doufám, že tady bude nějaká life essence nebo něco. Jinak dopadneme zle, protože tady jsme přišli teď o podstatnou část našeho životadárného vybavení. Musím se do toho zase vpravit rychle. Ale... Dynamit! Dynamit se mu zachtělo. To je tak úžasný efekt, jak oni se rozhoří. Svojí vírou, jejich vírou. Tady něco bude. Máme dynamit? Máme. Tak, jak to tady vypadá? Co tady číhá? Aha. V prvé řadě nepřítel, výborně, TNTčka. Jo, tady bychom se zase dostali dolů.
Berme to jako nouzový východ. Tam byl asi někdo živý. Jo, tak nouzový východ neupotřebíme. No, tak jsme aspoň získali nějaký náboje do brokovnice a nějaké TNT. Tak já si to tady uložím pro jistotu, protože chci vstoupit do toho kolejiště. A to, jak jistě děti víte, se nemá dělat. Ale tady by na nás něco mohlo čekat, ještě nějaká... Je to dlouhý. Uvidíme, kam dojdeme. Třeba tady bude nějaký easter egg. Že jsem se nikdy nepodíval. A nebo tady taky nebude nic. Ale to by to někde končilo, ne? No, ne, nebudeme pokoušet štěstí a nebudeme to zbytečně protahovat. Vy mě pak napíšete do komentářů, že bych tam narazil na nesmrtelnost a na nějakou zbraň, ze které neubývají náboje. Asi pak budu rvát vlasy. Takže pokud někdo víte, co tam je, tak mě to teda napište, ale jestli zjistím, že jsem něco zase vyfejlil, tak budu hodně zuřit. Pokračujeme dál. Jeden nepřítel nám utekl, sakra, a secrety taky. Hrus. Tak. A pozor, někdo je na kolejišti. Ještě někdo tady je. Zapomenutý kultista. O, tohle je nějaká sebevražedná trasa. Musím poodhrnout ten mikrák. Doufám, že jsem do toho moc nefuněl, že jinak byste slyšeli velký kulový. Berem všechno. Jistě. Teď jsem nějakým záhadným způsobem to přežil, i když jsem měl dávno zemřít. Life essence, dobrý. Myslím tím, že jsem se trefil dynamitem víceméně na sebe. Tak ho jdeme hledat. Ký by mohl být tady, ne? Někde. Get off my train. Get off my train. Ale no tak. Ne! Byl u mě, já jsem začal hořet taky málem. Dynamit ne. Ale no tak. No? Je to docela hardcore. Počkat. Load. To jsme si uložili tady, ano, nevadí. Nevadí. Už nebudeme tady dělat zbytečný harakiri. Tady hodně life essence. Ten dynamit tady prostě uložíme. Jo, to bylo na nic, chápu. Dobrý, oni popadají dolů snad. A nebo taky ne. Nebo tam spadnu já. Ještě nějaký dynamit. Tak co, polezte? Polezte? Je, oni spadli, fakt. To jsou blbci. Tak tady si to uložíme. Dáme to tady. Train. Hopla. Tak. To by je snad mělo zabavit. Nezabavilo to ani jednoho z nich, vy jste takový mrchy. Tak pojďte no. Pojďte. Jo, oni tak ubírají, to je tak... Dobrý. A kruci. Dobrý, life essence. Tak to bylo těsný. Tahle ta hra, ať se to nezdá, hodně lidí a hodně hráčů si myslí, že staré hry jsou špatné hry nebo lehké hry. Ale tohle to rozhodně není případ Blada, protože to je jedna z nejtěžších her vůbec, co jsem hrál. Tady i na tu nejlehčí obtížnost, když si nedáváte pozor, tak špatně dopadnete. Radši budeme světlo rozsvěcovat, protože já se tmy bojím. Tak, ale no tak. Ne, nehořte u mě, nehoř. Dobrý.
No tak fail! Mně přivřeli dveře, ale to není fair. To vůbec není fair. Tak to by vás mohlo už odpravit, ne? Beru to jako, že ano. Get off my train. Tak, kolik vás přežilo? Let's fail, fail. A nevadí. No, tak to jsem hodil moc daleko. Tady jsem pozbyl... Hele, tam někdo je. Zůstaň tam pěkně. Doufám, že se sem dostaneš za mnou. Ne, neumíš skákat. Neumíš. Tak to tam hodíme takhle. Ještě tam někdo je. Tak, to by mělo už stačit. Ne, ještě to nestačilo. A ta potvora po nás hází dynamit taky. Ale naštěstí jenom malej špalík. Malej špalek dynamitu. Tak, rozsvítit. Nebo, jak teda já říkám, rožnout. Dobrou noc, pánové. Tady na tebe udělám salvu. Tak. To jsem použil takzvané akční tlačítko teď, takže jsem vypálil tu dvojpatronu, jinak bych pálil zase po jednom. To my teď nepotřebujeme. Key, všude key. Tohle je neuvěřitelně zamčený vlak. Neuvěřitelně zamčený vlak. A tady mám takový pocit, že nás něco čeká, takže si to uložíme. S tím saveováním jsme totiž trochu na štíru. Vy mě to nepřipomínáte? Krudox Kruo! Tak kdo tady všechno je? Krudox Kruo? Víte pokoj? No? Žádný Krudox Kruo. Žádný klet by na mě neplatí. Čekat, ale tady se mě to nelíbí. Tam zase někdo číhá. A určitě nebude sám. Yes. Tam bude určitě taky někdo. To je dobře, že tady se ty dynamity dají házet tady tak jakoby se zpožděním. Jo, byl tam někdo. Tady taky! Napřed jsem myslel, že to dopadne dobře a teď najednou mám zase pocit, že jsme to vyfejlili. Tak je tam ještě někdo teda? Radši to tam hodím. Ne, to jsem hodil špatně. A ne, nehodil. V tom případě, OK. Ale já mám pocit, že tady by se to mělo dát nějak zničit. Že tady něco bude. Aha, tak ne. Tak jsme zbytečně utratili dynamit. Co to je zas? Proboha. Takže jsem se nemýlil. Opravdu to tam šlo, ale ne rozbít, ale oni vylezli sami. Dejte pokoj. Dej pokoj. Jestli mě rozsekneš teď. Dobrý. A dokonce dropnul Life Essence, takže na tom nejsme už úplně nejhůř. No, Vesel se dokáže dostat z každé situace, a když ne takhle, tak prostě... tak takhle. Life Seed. A tady mrtvoli. Sudu. Je, hele, hlavička tam byla. A co pak je tady? Nějaká skříňka, Pandořina. Já si to radši uložím. Proč mě zmizelo train? Night Vision Goggles, neboli Beast Vision. Co to dělá? To už ani nevím. No, teď to nebudeme. To je možná na neviditelný potvory, když, já nevím, jsou tady nějaký neviditelný. Vím, že... A, Akimbo.
Tak to si tady zatím necháme, protože to... Ano, a rožneme. Hned je to tady přívětivější. Nemohli jste rožnout předtím, když jsem sem vlezl. Já jsem takový mrcás. Teď tady je světlo a já jsem tady po tmě jak v hororu. Ale no tak. Přece bys neměřil síly se mnou. Jsi jenom obyčejný démon. Ještě se zvedneš jednou? Ne. No, ještě jsme zakrváceli okno. Dobrý, když k tomu přijdete a je to rozbitý, tak to dělá mnohem větší virvál, než když to rozbitý není. A já asi vím, proč je tamto akimbo, protože tady otevřeme, jo. Je tady 100 milionů potvor, kterými ale dostaneme rozumnou cestou, pokud nás nezabije dynamit. Jejda. Rychle, dynamit. Ne, otevřete to. Tak. Nic. No, tak to nemá cenu takhle. No, 11 nábojů nás nevytrhne. Co? Neschovávej se. Jo, tady vás je. Jste se tady nějak nafarmili, ne? Kdyby to byl Minecraft, pomyslím si, že tady je někde spawner. Hotovo? Vypadá to, že jo. Jo, oni tady měli nějakou slezinu. Konečně nějaký klíč jsme našli. Dokonce i závěsy jdou rozhrnout. Je to vysoce interaktivní hra. A tady tenhle ten pohárek ovšem rozbít nemůžeme. Ano, life essence. Co pak je tohle? To udělalo co? Tak, to já nemám rád. Aha. To jako dělá jediný co, že to rozhodne závěsy, jo? A, ne. Co to je? Reflective shots. No dobrý, a k čemu to je dobrý? To jako, já odrážím něco, nebo... No, za kulky odrážím. Ukaž. A jo, tak oni tím asi zraňují sami sebe. Jo, už je mi to jasný. To bychom měli využít, ještě se tady podívat. Samozřejmě tady nikdo není, ale najdeme aspoň armor. Tak na potvoru. A už to nemáme. No aspoň jsme zjistili, co dělá zase tady tato ohnivá koule, nebo co to bylo. Jo, tady počkat. A co dělá toto? Jo, to dělá to stejný, a kdybychom zašli sem, tak to aspoň uvidíme. Navíc na poprvé. No, chybama se člověk učí, přátelé. A tato hra chyby neodpouští. Ale klíč máme, takže se můžeme posunout někam dále. Jak pravý klasik. No, takže uložit. To je dokonce několika patrový vlak. Ano, train. Kolik máme nahráno? To radši kontroluji. 18 minutek. To ještě máme čas něco vymňouknout. O, nepočítal jsem s tak vřelým uvítáním. Na, dynamit přímo tady. On nebyl tady. Víte, že jo. To jsou tak otravní nepřátelé toto. No, pojď. Já nechci, aby mě ty dveře přivřeli, už vím, co tahle hra dokáže. A, heleme, Caleb. Wow. Oh, just me. Wow. Oh, just me. Oh, to jsem jenom já. Takže náboje. S nábojema zatím v této hře problémy my teda nemáme. Klíč máme další jakýsi. To je dobrá zpráva. A... No fucking way! Jo, tady se nedá nakouknout do žádného pokoje. Teď nevím...
No, tady jsem to nechtěl, samozřejmě. Train. Ano, samozřejmě, že jsme... Do... No, teď už to samozřejmě nemá tak hladký průběh jako předtím. Nechceš se přivřít v těch dveřích? Nebo ty? Ještě je tam nějaký kultista. Navíc. Lezete mě na... Na nervy, hoši. Jestli se vám sem nechce, tak to vyřešíme takto. Asi jsme právě zničili zrcadlo. Ne, nezničili. Dobrý. Tak jo, opět bez ztráty kytičky, čímž myslím bez ztráty životu. V pohodě, v pohodě, v pohodě. Víno chceš? Nechce víno. Takže safe, ano, train, safe train. Krůdok z kruvo. Prcho. Dobrý. Tohle to hold není dům, no. Tohle, tady ty nepřátelé jsou mnohem nebezpečnější. Dům byl taky, a je pořád hardcore hrou, ale takhle moc tam neubírali. Taky tam byl na každém kroku nějaká lékárna, že jo, nebo něco. Tady je prd. Když jsem myslel, že nemáme problém s nábojem, ale jsem vlastně myslel do brokovnice, protože do všeho ostatního máme buď to minimum, nebo nic. Třeba takový Thompson, ten už si nezastřílel, ani nepamatuju. Doufám, že tady... Ne. A oni nemůžou sem naštěstí. Tak. Normálně bych si vás upekl tady v této hře, ale nemám zrovna hlad. Co jsem to chtěl říct? Jo, že si to uložím a doufám, že tady nebudou takový ti tlustí řezníci. To jsou tak nechutní nepřátelé. Jejichž primárním útokem je zvracení. A sekundárním... A, tady jsme to takhle prošli. A sekundárním je házení sekáčku na maso. Tady žádný secret není. A terciálním útokem... Leftovers. Dobrý. Tak řezníci by tady teoreticky mohli být, když jsou tady ty Katie. To je hodně vybavený vlak. No, otevři. Jsem se lekl, že to nejde a budu se muset prostřílet. Tak co máme dneska menu? Tady jsou pečený varlata, krysa a trochu přepečená ryba už. A ruka. Kuchař zdá se má svůj den. Ne, zase krysy. Ale, teď jsem se lekl jako regulérně. Regulérně jsem se lekl. Lékárna. Sláva. Osana. A tady není nic? Nějaká fligna? No, tak ne, no. Víno. Že bychom ochutnali teda nějakou nějakou specialitu kuchaře. No, spodek nejde otevřít, to si ne. Kuchař, jo, chápu, podle tohohle asi kuchař vaří. A víš to. I'm not that hungry. Prej není tak hladový, asi je to přesolený kuchař. Zřejmě pochází ze slanýho. Tak, tady jsme to teda prošli. Klíč máme druhý a ten, myslím, slouží od té první části naší vlakové soupravy a to je tohle. Ježiši, kde jste se vzali? Jak je možný? Jo. To jsem asi zrovna sbíral nějaký ty esence, že mě chvíli jakoby neubývaly životy, nebo mě tak přišlo. Lehni! Jo, nech si zaříkávadla na Vánoce. To je Hergot rozměrný kupéčko. A tady to vypadá na nějaký secret. Aha. No jo, tady to vypadá, že jsme právě si udělali okno na vyhlídkovou jízdu lepší. Takže si to uložíme, nebudeme opět riskovat, jak bývá veselovým zvykem. Opla.
jsme to mohli vyfejlit. Ježíš Maria. No tak tady to je konec. Naštěstí máme nějaký náboje, že se s tím můžeme ještě vypořádat po dobrým nebo po zlým. Thompson. Dobrý. Jo, já vím, proč jsme najednou měli dost životu, protože my jsme měli ten armor, který už tady po této eskapádě bude zřejmě vyčerpaný. Flares, ty už jsem taky neviděl, ani nepamatuju. To je dobrý teda. A co pak se skrývá tady za těmito dveřmi? Doufám, že ne pan řezník. Budeme psát jenom to a hotovo. Jo, výtah. Tak dolů, prosím. Jo. Chápu. Že to projdeme znovu tudy. Čím se zkrčím tady. Palex. Take it, please. Ale jestli tady někdo bude. Jo. Dostal plnou dávku. No, dvě dávky. Čekat. Ne, tady klíče nebyly potřeba, tam to prostě bylo jenom zavřený. Tady je potřeba klíč, aby jsme vyhodili vlak do vzduchu. Vlak, vrak. Mám strach. Pardon. Čekat, co máme? Jo, flares. Flaresů máme hodně. Takže to uděláme flare sama. Ale, to jsem nechtěl, ale minuls. A tak tady to jsem těžce neodhadnul. To bylo ale kvůli tady tomu prvnímu zombiákovi. No, pojď. Ještě jsem chytnul taky. Co pak bude tady? Pěkný. Jsme trochu přišli o životy. Ale naproti tomu jsme nezískali vůbec nic. Ale ještě máme nějakou lékárnu. Asi nedělám iluze, tady bychom stejně přišli o nějaký ten život, ale už stačí jako. Počkat, health 60. Jo, tady byly zase esence, já se přestávám orientovat, přátelé. Jo, tady musíme si pohrát s tím teplometem. Ale tohle je jediná účinná zbraň na tebe, pokud nepočítám teda pozdější napalmomet, který snad už brzy dostaneme. Jen hoř. Teď nevím, co jsem udělal. Co to dělá? Něco to udělal. Tak tady nic, zdá se, už nevyzkoumáme. Takže bychom ten vlak mohli konečně vyhodit do povětří. Že? Tak. Šup. A už se to... Už to jede. To bych měl si zalézt. Zase jsme tři nechali. Ale secrety máme všechny. Dark Carnival. Takže tady si to, přátelé, uložíme, hraje nám tady krásná hudba k tomu. A budeme pokračovat zase příště. Já doufám, že to příště už bude mnohem dřív než to dnešní příště. A že se na další díl tohoto úžasného let's playe, nebo spíš tedy příště něčeho jiného, budete těšit stejně tak jako já a stejně tak jako já si to užijete. Takže co dodat nakonec, děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. A my prostě budeme pokračovat příště tam, kde jsme skončili, to znamená tady. A pokud samozřejmě by byly nějaké dotazy, připomínky, náměty, tak můžete psát. Pokud se vám video líbilo, tak doufám, že zanecháte komentář, like nebo že mě začnete odebírat. Mimochodem, chtěl bych přivítat nový odběratele, který se zase trochu nastřádali za ten víc než měsíc mé neaktivity. Takže vám děkuji ještě jednou, užívejte života, pařte hry a čau lidi.